Dobrý den, zdravím Japonsko, což je země, kde jsem byl zatím jenom jednou a doufám, že se tam ještě podívám, protože to je země, která mě v mnoha ohledech fascinuje. Jsem rád, že můžete vidět film Vlastníci, který vznikl vlastně z takové hluboké frustrace z toho, že v našem domě není výtah a já jsem tam žil v posledním patře a snažil jsem se výstavbu výtahu prosadit, to se nepodařilo, takže jsem se odstěhoval a dodnes tam ten výtah není. A je to vlastně úplně jednoduchý film o tom, že nemůže každý z nás mít svůj vlastní barák, protože tady na světě nás prostě žije hodně a musíme se umět domluvit na nějakých věcech, musíme jako spolu žít dohromady a musíme se naučit jako sdílet společné prostory, což je věc, která snad v Japonsku vzhledem k vysoké hustotě obyvatel bude srozumitelná, tak doufám, že to pro vás bude zážitek.